Metal Gear, Outer Heaven. Post-production. Tak právě probíhá zde střih, nebo vlastně nejenom střih, ale vůbec celá finální postprodukční fáze. Tady můžete vidět prota, který skládá hudbu k Metal Gearu. Vedle se Ghost fláká, tamhle vzadu se dostřihá a Peters ten taky něco střihá. Tak já si myslím, že se nám podařilo zachytit tu správnou Metal Gearovskou atmosféru. I když pravda je to trošku akčnější, než jsou možná hráči zvyklí, ale to je částečně tím, že ten první díl Metal Geara je přece jenom trošku akčnější než ty pozdější, více známější Metal Gear Solidy. Music. Nebo jaký byl celkový postup? Já jsem napřed složil vlastně hlavní motivy ke všem postavám a teďka vlastně z toho akorát skládám tu hudbu k vlastnímu filmu a dávám to dohromady. Škrtí, ne, ty. Já teď ten Michalův výraz. No vlastně, já postupu tak, že se kouknu vlastně na scénu. Scénář si většinou teda nečtu, ale jako prostě se na to kouknu a když mi něco napadne, tak se to snažím složit, tak a když ne, tak počkám, než mi něco napadne a vlastně to je tak v celku všechno. Tak, tak 3-4 hodiny. 2 minuty v hudbě. To je spíš tady otázka na Petersa. Soundtrack vlastně bude možné koupit přímo na promítání. Bude stát asi kolik? 3,5 zhruba. Nechcem nějak to do toho dávat moc velkou komerci. Vlastně na tom soundtracku budou všechny tracky, které se objeví ve filmu, plus ještě nějaké zremixované. Ale tak to je asi všechno k odběru. Samozřejmě pak se bude moct dát objednat ještě na webových stránkách. Story. Scénář byl psaný vlastně už před 4 rokama, to znamená, že je docela zastaralý. V dnešní době už bychom mnoho věcí v tom současném scénáři změnili. Tak příběhovou stránku nemůžu posoudit moc objektivně, protože jsem psal scénář. Je to hodně akční film a vlastně občas i hrdinský. Bude to zajímavý. Co si o tom myslím? Tak myslím si, že to bude hodně akční snímek. Protože s bojovýma scénama máme hodně zkušeností a myslím si, že to umíme nejlíp mezi těma amatérskýma filmařema, takže to myslím. Já myslím, že divákům se bude celkově ten příběh líbit, že to bude poutavý. Vlastně ten celý film obsahuje skoro jenom jednu dějovou linii, jenom občas se tam prostřehávají jiné záběry. To znamená, že vlastně celý ten film uvidí diváci putování Solid Snake'a. Kromě pár záběrů, které neprozradím. Stejně jedna fotka, ty jsi to poznám. Bude to zhruba, bude jí tam zhruba tak 30% tý kreslený části. Doufám, že to vytáhne ta audiovizuální stránka. Co tě přesně zeptat na pár slov? Ne. Mám hodně práce, nestíhám to. Co právě teď děláš vlastně? Teď dělám finální zvuky do Metala. Tak já právě pracuji na modelu haly, ve které se bude odehrávat závěrečný souboj s Metal Gearem. No, já právě pracuji na efektu k přestřelce mezi odbojem a vlastně silami Outer Heaven.
No tak druhý díl Metal Gearu určitě by do něj ráčel, ale všechno to záleží na tom, jestli se najde někdo, kdo by sepsal scénář, protože já už ho z největší pravděpodobností psát nebudu chtít. A pak je zde také problém s lokacemi, protože jak mnozí fanoušci určitě vědí, tak druhý díl Metal Gearu se z velké části odehrává na poušti, což je v českém prostředí přeci jenom problém. Když přemýšleli jsme o různých kompromisech jako pískovny a tak, uvidíme. Ale jak říkám, všechno to závisí na tom scénáři. Když bude dobrý scénář, tak myslím, že není problém ani s vyjetím do zahraničí. Já bych chtěl víc zapracovat na herických výkonech. Of Outer Heaven. Tak promítání zahájíme povídkou Grey Foxe, která vlastně diváky by měla navnadit na samotný film. Je to vlastně nějaký prequel k tomu filmu, vlastně události, co se staly před dějem filmu. Moc používám slovo film. No a to se střinete v pohodě. Sedu úplně stejně, jak jsem předtím seděl, no mají střineš. Kde jsem to skončil? No jasně, a po této povídce už promítneme samotný film a po filmu bude následovat asi nějaký routík a afterparty, kde si samozřejmě rádi vyslechneme připomínky a pochvaly všech fanoušků. Tak s tímhle nápadem se vlastně přišel někdo na Metal Gear Solid CZ Foru a vlastně mělo by se jednat o kvíz o ceny s tematikou Metal Gearu, takže třeba psí známky, plakáty, Snakeova bandana a tak dále. A byl by to vlastně kvíz znalostní, prostě komplet z celé Metal Gear ságy, takže já nevím, od něm příklad otázky, kdy vznikla, kdy byla založena organizace Foxhound. Tak fanoušci by si přáli, aby promítání bylo s anglickým dubbingem a s českými titulkami. Pravděpodobně kvůli atmosféře, protože přece jenom ten Metal Gear fanoušci jsou zvyklí na angličtinu. Hello to all the fans in the Czech Republic. My name is Christopher Mertens, and I'm proud to be voicing the character of Solid Snake in the short film Metal Gear Outer Heaven. But I think Snake wants to say something as well. Snake? Yeah, Otacon, we're surrounded. Just kidding. I hope you're all enjoying the new year of 2008. Solid Snake, out. Potom plánujeme vydání DVDčka, kde se vlastně fanoušci dostanou poprvé k bonusovým materiálům, to jsou samozřejmě vystřížené scény, které bude hodně, potom nějaké rozhovory s herci, budou tam také povídky Grey Foxe a dalších postav z filmu. No a po DVDčku to vidím na přípravě druhého dílu. To je nějaký drp, to není možné.